Po dlouhé době zdravím všechny mé diváky a v tomto videu bych vám rád představil svého nového pomocníka, kterým je generátor funkcí od značky Danio. Několikrát jste se mě ptali, jak funguje moje spolupráce s Banggoodem, a protože já nejsem nějak smluvně vázan, že bych vám to nemohl říct, tak vám to řeknu. Jedná se o to, že Banggood mě zdarma posílá nějaké produkty výměnou za to, že o nich udělám recenzi. Mám nějaký rozpočet a ty produkty si vybírám sám, a takže já si vyberu nějaký produkt, pošlu to Číňanům ke schválení a když mě to schválí, tak mě ten produkt pošlou. Až přijde, jak já s ním udělám recenzi, dám tam pod nich nějaký ten jejich odkaz, který oni chcou, abych tam dal, a tím pádem je ten produkt můj. Z prokliku pak žádné peníze nemám, takže se vůbec nebojte na odkaz pod videem kliknout a myslím si, že slouží spíše k tomu, aby Číňani měřili, jak moc úspěšné jsou moje recenze, jestli se jim vyplatí spolupráce se mnou. Jak už jsem nastínil, jedná se o generátor funkcí a je od stejné značky, od které je můj tester součástek. Jako první zde můžeme vidět kabel s čínskou vidlicí, to jsem si opomněl objednat evropský. Každopádně tento konektor je velmi běžný a tím pádem pro mě nebude žádný problém si tady připojit kabel, který odpovídá české zásuvce. Dále tady pak máme USB kabel pro připojení k počítači a následně pak takto sondy, nebo spíše výstupy, kdy na jednom konci je BNC konektor a na druhém jsou takto dvě krokosvorky. Dostáváme se k samotnému zařízení, tady můžeme vidět takové malé CDčko, které je nejspíš pro nějaký ovládací software k počítači a v bublinkové folii pak samotný generátor. Takže tady máme takto výstupy, kanál 1, kanál 2. Pak tady máme nějaké ovládací prvky, rotační enkoder s možností kliknutí. Pak tady jakýsi vstup a pak určitě tlačítka na ovládání. Samozřejmě hlavní vypínač je na přední straně, což se mi poměrně líbí. A na zadní straně poté máme USB výstup. A pak samozřejmě tady napájecí konektor. Vidíme široký rozsah napájecího napětí a to od napětí 85 V do napětí 260 V. Potom tady máte typové označení a takto nožku, na kterou si můžete zařízení postavit. Mám tady osciloskop a generátor funkcí a jdeme si změřit, co generátor generuje a jdeme si to nějakým způsobem ohodnotit. V závěru bych pak rád ukázal aplikaci na telefonu, která by měla taky generovat funkce a ukážeme si, co generuje ona. Osciloskop oběžně připojuju sondu, která má dělící poměr 1:10. A tím pádem, když já na ní přiložím nějaké napětí, tak ona to napětí vydělí 10 a to pak pošle do osciloskopu. Takže osciloskop, když má na vstupu BMCáku například 1 V, tak on to vyhodnotí jako 10 V. No a proč já teďka nebudu používat sondu, ale takto BMC propoj, tak si to nastavení musím změnit. Takže já teď vlezu do nastavení kanálu. A teď si nastavím, že sondu nechci mít 10x zmenšenou, ale v měřítku 1:1. Teď už to znamená, že 1 V na konektoru bude znamenat taky 1 V na grafu. Takže si zapojíme do kanálu číslo 1 na osciloskopu, kanál číslo 1 od generátoru. Teďka si generátor zapneme a máme tady nastavenou sinusoidu a amplitudě 8 V a o frekvenci 100 Hz. Tak trošku si upravíme měřítko a vidíme, jak to dopadlo. Vidíme, že tady máme hezkou sinusoidu. To měřítko té amplitudy by tak nějak odpovídalo, tady mám 8 V a vidíme, že to je VPP, napětí od špičky do špičky, protože když mám 2 V na dílek, tak tady mám takto 2, 4, 6, 8 V. Zkusíme si dát velmi nízkou frekvenci a já mám v úmyslu dát přímo 1 Hz, abychom zjistili, jestli při nízké frekvenci se tato sinusoida nějak zničí. Proč například u telefonu, což teďka předbíhám, tak tam ten má problém s vysokýma a nízkýma frekvencema. Tak dáme takto 1 Hz. A teďka vidíme, že na osciloskopu to vypadá celkem nadějně, tak musíme upravit měřítko. Tak osciloskop už načítá pomalu, každopádně stále můžeme vidět čistou sinusoidu. A teďka zkusíme maximum a zkusíme 1 MHz. Tím pádem já tady takto vynuluju a já můžu klikáním enkoderu přepínat měřítko na generátor funkcí. Takže teďka mám kHz a teďka mám MHz. Ono v podstatě to jenom posouvá tu desetinou tečku a jinak tam mám pořád stejný rozsah. Tak dáme 1 MHz a po vhodném nastavení časové osy můžeme tak vidět, že sinusoida je stále čistá. A zkusíme si jiný průběh. Takže dáme square wave a tady máme takto obdelník. U obdelníku už si můžeme hrát s dalšíma věcma, kdy já tady mám takto amplitudu, pak tady mám frekvenci a pak já tady mám různé parametry, jako například offset, což je jakoby stejnosměrná složka,
kdy já tady ten obdelník nemusím mít 0 V uprostřed, to znamená, že tady mě teďka jde do záporných 4 V a následně do kladných 4 V, ale můžu si ho posunout, tak abych to měl vlastně jakoby logický signál. A teďka to mám vlastně od 0 do 8 V. Takže teďka jsem tady dal offset 4 V, stejně jsme na složka 4 V a od ty se mi to posunulo nahoru. Samozřejmě ten offset můžu dát tady záporný a můžu posouvat takto dolů. Pak tady můžu nastavit střídu tohoto obdélníku, takže když já teďka budu točit kolečkem, tak vidíte, jak se střída hezky mění. A jde to vytočit takto až do 99,9%. A když teďka to stočím do minima, což samozřejmě můžu dělat i po desítkách, nemusím to dělat po jednotkách procent, tak mám minimum 0,1%. Potom samozřejmě, když už jsem zkoušel ty frekvence, tak si zkusíme zkreslení i tady. Tím pádem tady dáme 0 a zkusíme si 1 Hz obdélník, jak bude vypadat. Není to vůbec špatný. A teďka zkusíme ten 1 MHz. Tady už to tak ideální není, tady už jsou nějaké náběhové hrany. Už je to asi na hranici funkce toho generátoru. Takže tady vidíme nějaký miniaturní zákmit a tady pak jakoby, že už to není ostrý, ale že ta hrana jakoby nabíhá takto do strany, když to roztáhnu. Pak tady máme trojúhelník. 1 Hz zkusíme. To nevypadá špatně. Teďka zkusíme opět ten 1 MHz. Taky nevypadá špatně. Jdeme dále. Zupily. Při 1 MHz vypadá dobře. Zkusíme teďka opět 1 Hz. Vidíme, že jeho tvar se nezměnil. Tak dáme obrácený zupily. Při tom 1 MHz už tady se vidíme, že ta hrana není úplně rovná. Pak tady máme DC a pak nějaké předdefinované kmitočty. Ty vypadají nějak takto. A to předpokládám, že si můžeme v počítači nějak přes tohle CDčko a přes nějaký software, který na něm bude upravit. To jsem tak běžně prošel ty funkce, které tento generátor generuje. Já už tak nějak vím, co generuje telefon a toto se mi opravdu líbí. Teďka si zkusíme další možnost, a to je tento counter, kdy on umí nějakým způsobem počítat frekvenci. Takže přepneme si do režimu counteru a teď on přijímá z externího vstupu. Teď už použiju originální kabel tohoto generátoru a pomocí krokosvorek si ho zapojím k osciloskopu. Takže spojím zem a následně spojím plus. Měl by tam být 1 kHz, amplitudě přibližně 3 V. Můžeme vidět, že frekvence je to 1 kHz přesně. Teďka jsem zapnul counter, kdy on počítá pulzy a můžeme vidět, že vždycky jednou za vteřinu se tady jak to zvýšil 1000 pulzů, což znamená ten 1 kHz. A my jdeme dál a zkusíme si funkci sweep tady. Teď ten sweep tady můžeme dát buď to lineární nebo logaritmický. Sweep begin frequency. Tak tady máme, že třeba začne na 1 kHz. A sweep end frequency tak může skončit třeba na 50 Hz. Teďka můžeme nastavit čas posuvu. Tak teď nám sweep běží. A abychom si mohli představit, co se tam děje, tak si tam připojíme zesilovač a repráček. Jak už jsem naznačil, teďka si porovnáme generátor funkcí s generátorem funkcí na telefonu. A já už jsem tak nějak naznačoval, že to není úplně ideální. Já používám audio výstup telefonu, který je dimenzovaný tak, aby nám zvládl reprodukovat slyšitelné frekvence, a tedy od 20 Hz do 20 kHz, a frekvence nad a pod jsou úplně bez šance. Takže okolo toho 1 kHz to vychází relativně dobře, každopádně v ostatních frekvencích už to je naprosto nepoužitelné. Sinus od 2 Hz vypadá celkem v pořádku, tak zkusíme dát nějak to maximum, které umí, a tady už vidíme velké kolísání amplitudy. Každopádně stále to nějak funguje. On ten sinusový průběh asi nejjednodušší, nejpodobnější hudbě, kterou posloucháme, a tím pádem je na to ten telefon dělený. Tak zkusíme jít dál. Dále tady mám pilu. Tak a pila při 20 kHz vypadá nějak takto, což je úplně k ničemu. Tak a vidíme, že on se nějak snaží, ale když to roztáhneme, tak tam jsou takový zakmity, je to vlastně tvořený nějakou sinusoidou. Pak tady máme obdélník. Ten vím taky ze zkušenosti, že není ideální.
Tak si ukážeme, jak vypadá obdélník. Tak takhle vypadá obdélník. Opět vidíme, že nějaká snaha tam je ze strany telefonu, ale úplně použitelný to asi nebude. Potom tady trojúhelník. Není špatný. Není vůbec špatný. Ale opět tak do nějakých, nevím, 5-6 kHz to funguje. A pak už se to rozpadá. Takže to je tak nějak, co nám vyrobí telefon. Vidíte, že ono to nějakým způsobem funguje, že to úplně špatný není. Já jsem teda čekal, že to bude ještě horší, protože u minulého telefonu jsem to měl výrazně horší, ty výsledky. Takže ono to nějak funguje celkem dobře. Ovšem jenom při těch nízkých frekvencích, řekněme v první čtvrtině rozsahu, se to nějak podobá tomu průběhu, který mu má. Každopádně už tam není určitě stabilní amplituda. A jak jsem říkal, ostatní průběhy než sinus, tak ty mají smysl tak do nějaké čtvrtiny téhle škály. Během videa vás možná napadlo, k čemu takový generátor funkcí je. Já bych rád řekl, že to není úplně nutná výbava a že se dá celkem slušně baslit i bez něj. Každopádně, když už ho máte, tak vám hodně usnadní práci. Teď si například ukážeme ovládání serva. Nastavil jsem si tady logický signál, tím pádem amplitudu 5V a offset 2,5V, což znamená, že on začíná v 0V, což je úroveň low, a jde až do 5V, což je úroveň high. Teď tady mám střídu 15% a servo je v neutrálu, nezabírá ani na jednu stranu. Takže jdeme trošku zvýšit střídu. A vidíme, že servo se posunulo do jedné strany. Mám tady střídu 18% a kole zatočili. Teď jsem na 15% opět. A teď, když střídu snižuju, tak servo zatáčí na druhou stranu. Takhle to můžete používat například v RC modelech pro simulaci nějakého stavu přijímače a můžete tím takto nakrmit logický vstup serva. Další příklad využití generátoru funkcí je například, když potřebujete analogový signál převést na PWM signál a chcete k tomu použít operační zesilovače. Ten princip je poměrně jednoduchý. Máte takto komparátor, který porovnává referenční signál se signálem, který měříte, a na základě toho pak dává výstup. Tím pádem mě tady běží trojúhelník do jednoho vstupu komparátoru a do druhého mě běží měřený analogový signál. A na základě jeho výšky on upravuje střídu PWM signálu na výstupu. Takže tady si pustím trojúhelník, což si ukážeme na osciloskopu. Tady mám takto na vstupu trojúhelník a tady na druhém vstupu mám analogový signál z potenciometru. Ten si můžeme ukázat takhle. A komparátor mě z toho udělá PWM signál. Takže když já měním analogový signál, jeho velikost, tak se mi mění střída PWM signálu. A poté já můžu velmi pohodlně experimentálně odladit, když například jsou žárovku modulovanou hudbou, jak vysoká frekvence trojúhelníku musí být, aby žárovka spolehlivě fungovala. Pak už samozřejmě navrhnu další obvod s operačním zesilovačem, který mě ten trojúhelník bude generovat místo tohoto generátoru, každopádně už budu vědět, na jaké frekvenci má pracovat. Sinusoidu pak můžu používat například pro opravy zesilovačů, anebo pro jednoduché testování frekvenčních filtrů a všelijakých výhybek a pásmových propustí. A teďka si tady ukážeme na jednoduchém RC filtru, jak bude tlumit při zvyšování frekvencí. Takže teď tady mám frekvenci 100 Hz a amplituda je taková, jakou vidíte. Teď když frekvenci začnu zvyšovat 200 Hz, tak můžete vidět, jak amplituda klesá. Takže tady vidíme, jak tento filtr funguje. Když dám 400 Hz, tak amplituda ještě víc klesne. Takže takto jsme si otestovali jednoduchý filtr. S testováním jsme se dostali ke konci a já bych teďka tento generátor ohodnotil. Rád bych začal tím, co se mi na generátoru líbilo. Asi první velké pozitivum je, že dělá to, co má, to znamená, že je přesný, že generuje ty průběhy, které po něm chceme, a že se dá nastavit a že opravdu, když to nastavím 1 kHz, tak on přesně udělá ten 1 kHz průběh. Poté, co se mi strašně líbí, tak je hlavní vypínač, který je instalovaný před zdrojem, a tím pádem při vypnutém vypínači se nemůže nic stát a zároveň má generátor nulovou spotřebu. Další věc, která se mi líbí a kterou jsem hodně chtěl, tak je, že má dva výstupy, které jsou nezávislé, a taky, že má vstup. Ten vstup nám pak umožní ho používat jako čítač a taky jako měřič frekvence. Co se mi na generátoru úplně nelíbí, tak je ovládání. Líbí se mi, že tady má například tlačítko Wave, který může takto přímo přepínat druh vlny. Každopádně už se mi vůbec nelíbí, že ostatní parametry má skované pod tlačítkem Parm, a takže když chci nastavit například offset nebo amplitudu nebo tak, tak musím postupně přepínat, musím to mačkat jedním tlačítkem, abych se proklikal všude, kam potřebuju. Takže mi by se strašně líbilo, kdyby tady místo toho tlačítka Parm
dali třeba tlačítku pro střídu, tlačítku pro offset a tlačítku pro fázi, které se tady nastavují. A sice by tady bylo víc tlačítek a nevypadalo by to designově tak hezky, a na druhou stranu bych se rychle dostal tak, jak potřebuju. Poté je taková spíše kosmetická věc, a sice takže tlačítko sweep a tlačítko count mohli prohodit. Tím pádem bych měl tři tlačítka pro generování funkcí a až následně tlačítko pro systémové nastavení a tlačítko pro počítání a nebo měření frekvence. Já jsem teďka generátor rozebral a podíváme se, co je vevnitř. Zajímalo mě to hlavně z toho důvodu, že tady je síťový vstup a tady pak nízkonapěťový výstup, se kterým pracujeme. Taky se může stát, že tento výstup uzemníme například skrz osciloskop, a proto je potřeba, aby ten zdroj byl spolehlivý a měl spolehlivé oddělení vstupu a výstupu. Zdroj je takto odpojitelný a vyměnitelný a už na první pohled můžeme vidět, že je poměrně kvalitní. Můžeme tady vidět odrušení na vstupu, dále můžeme vidět vstupní pojistku a pak tady můžeme vidět certifikovaný kondenzátor CY mezi vstupem a výstupem, optické oddělení. Když se podíváme na desku z druhé strany, tak tady je skutečně půl centimetrová mezera, tak jak má být. A na výstupu tady máme referenci 431. A pak tady máme tedy pomocné napětí 5V pro procesory a následně plus minus 12V, které je právě, aby se mohly tady do záporných hodnot s frekvencí. Takže za zdroj tady Číňani ode mě mají palec nahoru, protože obsahuje ochrany a taky obsahuje oddělení vstupu a výstupu a tím pádem já se vůbec nemusím bát si je připojit osciloskop a tím pádem si ty výstupy uzemnit, protože bych se opravdu nebál, že se tento zdroj prorazí. To by bylo z dnešního videa všechno, já doufám, že se vám líbilo a že se vám pomohlo s výběrem dalšího laboratorního vybavení a pokud jo, tak mě prosím dejte like.